vám to přeložím, jak oni to dělají. Je to lidová písnička, není to Dylanová. Oni si tam s tím moc hlavu nedělají. Je tam spousta jako písniček, který si připisuje Dylan nebo Donovan nebo ty. Dokonce i ten Mahavishnu je, jednu má takovou lidovku. A prostě oni to ochotně zaplatí, jako i když je to v podstatě to ta lidovka, protože je to tak velká země, že si to může dovolit a taky v každém tom státě to zpívají úplně jináč. Takže neexistuje tam to jednotné měřítko, jako nejsou tam ty blázni, které prostě by byli schopni zavřít někoho jiného, že zpívá lidovku jináč, než jak on to slyší, jo, že to se nějak nenosí a... Tak tady zpívá, ta písnička se jmenuje Copper Kettle, jo. Copper, to znáte, Cooper, jo, to je Gary Cooper, to je měď, jo. Takže měděný kotlík, to je ten dole a nahoře, jo, pak ten lava. Tak, sežeň si, hele, Copper, není to Mosas, ne, to je Brás, že jo. Ale jsou takový lidi vzdělaný, to je... No, tak měděný kotlík, správně. Neměl jsem váhat před auditoriem. Sežeň si měděný kotlík. Pište si, jestli máte zájem o Lavorovici po Americku. Sežeňte si... Copper coil, jo. Já prostě nevím, co je coil. Já si představuju, že to je nějaký deklik, jo. Prostě... Já to přiložím jako sežeňte si měděný lavor, coil, no. Kdo by se díval do slovníku, když je to jasný z kontextu. Naplň to všecko čerstvě udělanou směsí z kukuřice. Fill it with new made corn mash. Mash. A nikdy více již nebudeš strádat. To je první sloka, jo, mistrovská pointa. Všichni jsou napjatý, co bude dál. Teď autor krásně rozvíjí ten přípravu, už cítí ty vůně a ty, že jo, následky. A tak říká, a potom se jenom polož klidně do Juniper, to už jsem jednou měl ten problém. Je to prostě buď tymián, nebo taková ten sajrajte, co voní a dává se to do masa a roste to jako mateřidouška, nebo něco takového. Jeden Trump, jak jsem to v Praze jsem to překládal, tak zahřval nějaký zálesák, že to je nějaký chvoj a to jsem taky zapomněl. A vím prostě, že se to dává na maso, ten juniper. Jo. A v Česku je to ten, vypadá to jak jehličí, tak to voňavý, jak Jalovec, no vidíš. Vy máte maso, jo, taky. Ale teď pokračuje, jo, že while the moon is bright, jako, ale musí být, jako zatím musí svítit ten měsíc, jako, a to je taková ta slovní říčka, jak se říká, nepřeložitelná s tím, když je moon is shining bright, tak to je ten moonlight, jo, že prostě, jako už to tam ta alchymie pracuje. Co je nahoře, to je dole, že jo. A watch them jugs a filling in the pale moonlight. Jako, a sleduj ty nádoby, jak se plní. Teď ta slovní říčka pokračuje, že jo. V tom měsíčním světle, ale současně tím moonlightem, jako tou Lavorovici. Třetí sloka. To je podle všech zákonů, jako jsou všechny ty peripetie a krize, že jo, co by se mohlo stát, kdyby se nedodržel přesný postup. A píšou dál. jako udělej pod tím oheň z hikorového dřeva, druhá sloka potvrzuje z hikorového a přidej tam trošku oak, co to je, dub, buk, dub, dubu, vidíte. Na poručík dub, Colonel Oak, se musím pamatovat.
jako, neužívej, teď je právě ta varování, ta krize řecká. Neužívej žádné ještě zelené nebo dokonce zhnilé dřevo. Vyhrál by tě kouř od toho sledování toho výrobního procesu. A poslední sloka je krásná, tady zpívá. Můj dědeček dělal takhle whisky. Můj ještě před dědečkem, starý dědeček, pradědeček, to dělal taky takhle. Neplatili jsme žádné daně za whisky od roku 1792. Podívejte se na Johnny Walkera, to datum tam je. Nevím, co to s tím má společného. Tak já si to zaspívám s chutí, jo, protože to je... Já jsem to nikdy nespíval, ale slyšel jsem to, jak to zpívá Dylan na 10 a myslím, jak říkají naši hráči, mám to v uchu. Just watch them jacks be a
feeling, yeah, in the pale moonlight.